William Kováč, junioři do 59 kg a mistr Evropy. Tak Williame, jak se ti v Plzni závodilo? No tak v první řadě bych chtěl říct, že jsem byl překvapený už na těch hravkách ty družstva, jak se tady uspořádali, protože na český poměry si myslím, že to jako nemá obdoby a jsem hrozně rád, že se tak jen posouvá a byl jsem z toho fakt příjemně překvapený. Neskutečný vybavení úplně na špičkový úrovni, lepší než co jsem kdy viděl, ať už naživo nebo na videích. Takže velká pochvala a paráda. Tak to za organizační tým samozřejmě děkujeme a když teda vezmeme ještě tvý výkony. No tak moje výkony, to bych radši nekomentoval, nebylo to úplně ideální, bylo to spíš jako ne zas tragický, ale moje největší priorita jsou určitě závody ve Švédsku, mistrovství světa RAF a od toho se vlastně všechno odvíjí, tohle to byl víceméně takovej jako prodloužený trénink, nebo beru to tak. Na tyhle ty equip závody jsem se de facto vůbec nepřipravoval, nebo měl jsem jenom pár tréninků, takže jsem rád, že to dopadlo aspoň takhle. A ty ravkový družstva, tak to jsem se taky dozvěděl vlastně chviličku předtím. Takže určitě byly to zkušenosti na těch ravkových, tak jsem se dozvěděl, že musím zapracovat na hloubce u dřepu, jinak síla je. A tady zase jsem si potvrdil, že potřebuji ještě trošičku nahnat techniku na mrtvý tahy. A myslím si, že v tom Švédsku to vyladím a bude to good. Takže tak. Když začneme dřepama, tak tam ti druhý pokus nedali. Tak kde byl ten problém? No tak já jsem celkově rád, že jsem vůbec zapsal aspoň nějaký pokusy a byl jsem i překvapený, že jsem zapsal dva, protože už od toho základu jsem se s tím trošičku motal. Necítil jsem se vůbec stabilně. Vlastně ladili jsme i tu techniku v tom equipu, ještě v rozcvičovně. Bylo to opravdu tragický. Myslím si, že RAF bych jakoby udělal asi podobný výkon, možná třeba o 10-5 kilo menší. Takže myslím si, že to dopadlo ještě relativně dobře. Mohla to být větší tragédie. Ty jsi jeden z mála ekvipažů, který se tady objevil v té úplně téměř nejlehčí váhové kategorii. Nebo bohužel. Ty mládeži z druhé nejlehčí váhové kategorie. Tak jak ty často třeba trénuješ jednotlivý soutěžní disciplíny? To jsou takový zajímavý. Myslíš v ekvipu? Jako by? Myslím obecně. Obecně. No tak právě jsem zjistil během týhle přípravy, že mám nedostatečnou tréninkovou frekvenci a kvůli tomu nemám tak dobře najetý ty techniky. Soustředil jsem se hodně na pomocné cviky a na doplňkové cviky, protože samozřejmě je to zábavnější než mít stereotyp. Ale bohužel v té přípravě je potřeba tomu všechno přizpůsobit a dát některé věci a zájmy stranou a soustředit se specificky na ty disciplíny, takže to se teďka změní. A speciálně u toho sumo mrtvýho tahu de facto pořád celý rok jsem jezdil konvenční tahy a trebebary. A ty sumo tahy mám teďka vlastně ani ne měsíc, takže ta technika je opravdu kam posouvat a síla samozřejmě taky, takže doufám, že to vyjde. A vlastně ta frekvence, abych teda odpověděl, tak ten bench jednou, dvakrát týdně, teď určitě dvakrát až třikrát týdně, tahy jednou týdně, teď dvakrát týdně, dřepy jednou týdně, teď dvakrát týdně. Chtěl bych. Tak já myslím, že to je docela vyčerpávající z tvý strany. Tak ne, jsem v pohodě. Děkuju. Já ti blahopřeju k dnešnímu výkonu, k umístění samozřejmě také. A budu držet palce v přípravě na mistrovství světa ve Švédsku. Děkuji. A snad to dopadne podobně jako dnes pozdě. Snad jo. Doufám, že tam bude pořádná konkurence a že se mi ty výkony povedou. Budeme doufat. Děkuji ti za rozhovor. Děkuji.